zač. Ona se to bojí dotknout. To je komedie. A ještě to začne. No, protože na to šla. Říkám, ještě to začne pískat, tak to zvládne. Láďo! On je venku ještě, ne? Nebo už prostě. A co tam dělá? Vybíral vodu na bazénu. A kouzl to. To patka připravená, že to pláste. Co nás dělá, jak když to dojeде? Ale. Už na to přišla? Ne. A už na to přišlo, že to píská. No. Tak to jsem nevěděla, že hračka za 20 sekund. Já to dám na spod, Jdu.